Ahoj děti, já jsem Martin. Pojďme se spolu něco naučit. Znáš svoje tělíčko? Kde je hlava, ruka, líčko? Pojďme se to naučit. Celé tělo rozcvičit. To je, děti, naše tělo. Je nám spolu veselo. První hlava, pod ní krk. Hýbe hlavou, než by smrk. Ta část pod ním, to je hrudník. Ze zadu jsou záda. Pod hrudníkem máme bříško kulaté a na zemi na nohách stojíte. Na bocích dvě ruky máme. Zamáváme naší mámě. Koukněte se, dětičky, jaké máme hlavičky. Máme vlasy střepaté, taky tváře kulaté. A na obličeji, co to je? To jsou přece oči dvě. Potom nos, kterým dýcháme, a dvě líčka, které se ukážou, když se usmíváme. Na bocích jsou uši a pod nosem, kdo to tuší? To jsou ústa, vždyť to víš. Je v nich jazyk a zuby, co s nima všechno sníš. Zvedni vzhůru ruku a dělej na ní kuku. A teď si chyť rameno, kdo je silák, umí to. A teď ohni ruku hned. Najdeš loket tvrdý. Další část je předloktí. Jde nám to výborně. A na konci je dlaň a prsty. Do cvičení se hned pustí. Po nohách se chodí. Znát je, to se hodí. Horní část se jmenuje stehno. Pod stehnem je něco tvrdé. Jablíčko to asi bude. Ne jablíčko na jídlo, ale to v koleně. Potom lýtko, pod ním kotník a na konci chodidlo. A ještě nám něco chybí. Ještě pata a pět prstů a už máme hotovo. Tak co, děti, už to znáte? Pojďme si to zopakovat. To je, děti, naše tělo. Je nám spolu veselo. První hlava, pod ní krk, hýbe hlavou, než by zmrk. Ta část pod ním, to je hrudník. Zezadu jsou záda. Pod hrudníkem máme bříško kulaté a na zemi na nohách stojíte. Na bocích dvě ruky máme. Zamáváme naší mámě. Koukněte se, dětičky, jaké máme hlavičky. Máme vlasy střepaté, taky tváře kulaté. A na obličeji, co to je? To jsou přece oči dvě, potom nos, kterým dýcháme a dvě líčka, které se ukážou, když se usmíváme. Na bocích jsou uši a pod nosem, kdo to tuší? To jsou ústa, vždyť to víš, je v nich jazyk a zuby, co s nima všechno sníš. Zvedni vzhůru ruku a dělej na ní kuku. A teď si chyť rameno, kdo je silák. Umí to. A teď ohni ruku hned. Najdeš loket tvrdý. Další část je předloktí. Jde nám to výborně. A na konci je dlaň a prsty. Do cvičení se hned pustí. Po nohách se chodí. Znát je, to se hodí. Horní část se jmenuje stehno. Pod stehnem je něco tvrdé. Jablíčko to asi bude. Ne jablíčko na jídlo, ale to v koleně. Potom lýtko, pod ním kotník a na konci chodidlo. Ještě nám něco chybí. Ještě pata a pět prstů a už máme hotovo. Tak už víte, kde co je? Hlava, ruky, nohy dvě. Kde jsou uši, kde je nos? A už já toho mám dost. Už to vím, celé tělo rozcvičím.